Podívejte na moje dílo, je úplně mistrovské. Si myslím, haha. Oh my god, ona se to hejbe. Pozor, pozor, hlášení. Ježišmarja, on spadl z toho motocyklu. Hlášení. David dostane k narozkám novou kameru. Ano, k narozkám. Což je za pár dní. To znamená, že zase budou videa. Co na to říkáte? Jo! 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 Bude mít nový video. Ne, počkat. Jo! Tak to je hustý. Čis, ne. Počkej. Takže teda k věci. Proč mi hodí vlasy? To vám teďka může. No nic, k věci. Chtěl bych se vám teda říct, proč nenatáčím video. Neškrtejte mě, okamžitě to vymažte. Máte štěstí. Proč nenatáčíš videa, Davide? Protože ten můj foťák očividně je moc vodotěsnej. PS není vodotěsnej. Prostě my jsme chtěli natočit s panem Karlem, Kájou, jsme chtěli natočit, pardon. Jsme chtěli natočit ten speciál v bazéně ve Gdyni. Ale ten foťák je jakože vodě odolný. Takže je to takový nakrtný. No nic. Jakože se nic učí. A proč? To já fakt nevím. Taky si určitě říkáte. Davide, prostě taková víca tak očistá, ještě přesnější než ten tvůj foťák. Prý točím na kompu. Můžete mě vidět, já mám takovou počkat. Já mám už tady přilepený k televizi. Nebo nepřilepený. Vidíte, i tam je tam milionky. No nic. Takže teda k narozeninám dostanu novou kameru i s HD kvalitou, takže super čuper. Takže se teda těšte na moje narozky. Narozky mám na Halloween, což je... Tak vlastně za týden už. Za týden dostanu nový foťák. Počkat, ten má 31 dní, takže za týden a jeden den. Takže to je super, ne? Jo, počkej, 25. Za 8 dní, takže za 8 dní dostanu nový foťák. Takže super. A natočím nějaký video, nějaký speciál s mým foťákem. Já vám teda ho ještě můžu ukázat na počítači. Já vám ho ukážu na počítači. Aha, dámy a pánové, tak já jsem už to. já jsem zapomněl, že jsem natáčel, takže tohle je ten můj foťák. A dostanu ho teda 2.11. Já mám narozky na Halloween. Tady jsem takovej. No nic, takže tohle by asi bylo všechno pro tohle video, počkat. Nevidím přes to. Takže to je asi vše. Takže pa. A napište teda do komentů, jestli by jsem mohl dneska natočit nějakou původu. Tak